Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážem, jak ve vašem dokumentu můžete jednoduše začít číslovat stránky od vámi zvolené stránky v Google dokumentech, do kterých si můžete nahrát jakýkoliv Wordovský soubor. Já zde pro náš příklad mám vytvořený tento šestistránkový dokument, kde na první stránce se bude nacházet úvod, na druhé obsah a od třetí stránky bych chtěl všechny následující stránky začít číslovat. Takže jako první krok umístíme kurzor kliknutím na začátek stránky, od které bychom chtěli začít číslovat, a v levém horním menu klikneme na položku Vložit. Tímto se nám zobrazí podmenu. Nyní myší najdeme na položku Konec a zde vybereme položku Konec sekce, v závorce Další stránka. Tímto nám je vytvořená nová stránka, takže tuto pomocí klávesy Backspace jednoduše smažeme. Nyní opět v horním menu klikneme na položku Vložit a myší najdeme na položku Čísla stránek. Tímto se nám zobrazí podmenu, kde si můžeme vybrat variantu stránkování, takže zde si jednu z těchto variant vybereme. V tuto chvilku, jak můžete vidět, se nám očíslovaly všechny stránky, takže nyní sjedeme na stránku, kde bychom číslování chtěli začít, a na této stránce odškrtneme položku Provázat s předchozím. Nyní na této stránce klikneme na položku Možnosti, v tuto chvilku se nám zobrazí podmenu a nyní se ujistíme, že zde máme číslování od první stránky, což znamená, že tato stránka bude mít číslo 1. Pokud chcete nastavit jiné číslo, toto číslo zde nastavíte a klikneme na tlačítko Použít. Tímto, jak můžete vidět, bylo na ostatní stránky vloženo číslování. První stránka nám začíná od jedničky, jak jsme si nastavili. Bohužel stále nám zůstávají čísla u prvních dvou stránek. Tyto čísla nyní jednoduše smažeme a v tuto chvilku máme hotovo a nyní se nám dokument začne číslovat od námi vybrané stránky. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.